Přátelé, vítejte, začíná další inbox na Očku. Na začátek musím říct, že dnes je tady kapela, který si za prvý strašně vážím, protože několik let nazpátek jsem byl na jejich koncertě. Opravdu si nedělám srandu. Je to část kapely Debustrol. Chlapi, já vás tady vítám, ahoj. A já musím říct, že mě fascinovalo, když jsem přišel na ten jejich koncert. Jsem normálně fakt jako čuměl, protože ten začátek byl epesní a to žádná jiná kapela u nás nemá. Máte furt ten začátek stejný, jako jste měli, ono už to jako 10 let nazpátek. Že já jsem najednou, jsem tam stál, už mě bylo teda asi 18 nebo kolik a stál jsem tam na pivo a takhle jdu s tím pivem a teď přicházím k tomu pódiu, najednou chlapi vlítli na to pódium a najednou tam zaznělo, teď si všichni, jak to bylo? Tak protože, takhle pozor, já jsem to zkoušel několikrát před zrcadlem včera, jo, ale já nemám tak hluboký hlas, takže pojďme udělat ten začátek, já jsem ho domluvil, může to všechno proběhnout tak, jak to probíhá u vás na koncertě. Kdo to říká? Ty přímo? No. Tak přátelé, takhle začínají Debustrol koncert a dnes budou začínat inbox, jak to je? Tak se všichni userte, je tady Debustrol. Začínáme. Sledujete inbox na Očku, děláte velmi dobře, se mnou je tady kapela Debustrol. Chlapi, ještě jednou já vás tady vítám, ahoj. Čau. Jak se máte? Co je u vás novýho a tak dále, takhle na začátek? No tak jako, máme se samozřejmě dobře, že jo. Musím říct, že to je na nich vidět. To je jasný. A vyšlo nám tady taková věc, vyšlo nám DVDčko 20 letům, který se jmenuje 20 let totálního masakru, kde je vlastně koncert, kde je celá videohistorie, 100minutová, všechny klipy, fotky, prostě takový taková 3hodinová sranda s Debustrolem, no. Dobře, než se dostaneme k tomuhle DVDčku, protože my ho tady samozřejmě rozebereme, tak pojďme vás představit divákům, kteří vás třeba neznají a třeba rádi poznali. Takže jak dlouho funguje kapela Debustrol? No, tak 20 let vlastně od 86. roku, no. Je z vás tady někdo, kdo zakládal tu kapelu? Já jsem koukal vlastně na vaše internetové stránky, už vlastně několik, kdož hráli, jako v kapele už nehrajou. No, takže ty jsi zakládající člen. To jsme vlastně dva, já vlastně Collins, zpěv, kytara a kytarista Trifit, no. Chlapi, proč jste dali svý kapele název zrovna Debustrol? Jo, no těch názvů bylo víc, ale tak tohle vymyslel tehdejší bubeník Melmus a nám se to líbilo, že to k té metalové muzice docela padne. A co to znamená vlastně Debustrol? Devastace autobusu s trpaslíky. A už jste někdy zdevastovali nějaký autobus? Ale to, že jo, ale trpaslíci v tom zrovna neseděli, no. Jo, takhle. Hele, teď si dáme váš klip, který se jmenuje Vyhlazení. Je to vlastně ukázka z toho vašeho DVDčka. Pojďme ho nějak uvíct. Co bychom k tomu mohli říct? Tak je to vlastně písnička přímo z toho koncertu, který byl v Praze na Opatově tenhle rok a je to taková ochutnávka, aby se lidi podívali, jak je to asi natočený, jaký to má zvuk a tohleto. Vlastně, no. Dámy a pánové, sledujete inbox s kapelou Debustrol. Tohle je zpěvák asi tak 50, no abych nepřeháněl, 40 let nazpátek. Tohle je zpěvák 15 let nazpátek. V tu chvíli ho vidíte v současnosti a takhle prej bude podle ostatních členů vypadat zpěvák asi tak za 20 let. Byla taková malá historie. Chlapi, pamatujete si, když jsme u té historie, kolik jste vydali CDček vůbec za éru kapely Debustrol? No určitě 10. Přesně 10 CDček. 10 CDček, no. To znamená, teďka slavíte 20 let svýho bytí tady na té populární scéně, to znamená jedno CDčko na 2 roky vychází. A jedno DVDčko na 20 let. No. Vlastně před 10 rokama ještě DVDčka nebyly. No jasně, no, takže za 20 let další. Za 20 let další. Kluci, já se tady kolikrát ptám, jako těch kapel, kde čerpají energii a hlavně kde čerpají vlastně texty nebo nápady na texty, na muziku, jak to je u vás? No, se tady Kluci. Kolik čerpá, hele. Tady čerpá hlavně Collins, No tak mluvte za něj. práce, no, takže my tak přicmrdujeme občas. A jinak tu energii sajeme z lidí pochopitelně na koncertu, že jo, takže. Nebo možná v práci doma. Co vám udělá největší radost na tom koncertě?
No, když je tam hodně lidí a pařej, no. No a co jako třeba, co musí udělat ten jedinec, aby opravdu vás dostal do toho varu? Tak pořádný pogo, no, to je nejlepší, Pogo, že? Pogo občas skočit do lidí a prostě to tam rozjet, no. Co to je pogo? Můžeš nám tady ukázat trochu poga? Třeba. Ale možná bychom vám to tady pobourali všecko. Já jsem nikdy nepankoval. Tak přátelé, kluci se rozcvičej. Teď pustíme další jejich klip a za chvíli vám ukážou pogo. V tuhle chvíli držím v ruce nový DVDčko kapely Debustrol a když si ho dobře prohlédnete, tak na začátku je zpěvák s motorovou pilou. A to DVDčko se jmenuje 20 let totálního masakru. Mě by zajímalo, chlapi, když už 20 let totálně masakrujete, jestli jste třeba rozbili nějaký pódium nebo někde nějakou šatnu jste rozsekali úplně, nebo jak to je s váma? No, tak občas přijde nějaká složenka domů. Já bych řekl, že s tou pilou to jde teďko mnohem líp, jako víš. Teď jste měli normální pilky a teďka máte motorovku. Teď s tou motorovkou se to dá rozdělat. Mě by zajímalo, jestli máte tu motorovku benzínovou anebo elektrickou. No, benzín samozřejmě. Benzínovou, jo. A teď Benzín a normálně řetěz na tom všechno. a vy to normálně používáte, že třeba hrajete a do toho děláte. No jasně, je to v písničce Masoterián, kde vlastně bude i pak, tady bude určitě klip puštěný, kde to tam vlastně je, kde tam rozřežeme takového nevinnýho vola. Počkej, jak nevinného, jako zvíře nebo nějakého Ne, člověka, zvířata ne. nějaká. No a To jsou hodný, jo. Hele, a teď by mě zajímalo, že když jste v tom koncertě, jako, teď má přijít ta píseň a teďka jako najednou vemeš tu pilu a nejde třeba nastartovat. Stalo se to To někdy? se i stane. To se stalo přímo na tom To se DVDčku. stalo že přímo jo. na tom DVDčku, kdy mi teda, tam jsem měl pojištěný to, že mě teda připravil kamarád, který dělá střechy a fakt super, že ji zahřál, připravil. Samozřejmě já jsem odložil kytaru, přiběhl jsem dozadu, on mi ji dal do ruky, já jsem s ní šel, přidal jsem pit a ono to udělalo. Říkám, ty kráva, teď to nenastartuje, bude průser. No a tak jsem přišel na tom pódiu, už jsem byl vlastně na tom pódiu, jak jsem to musel startovat normálně a na podruhý. A To chytlo, ale můžu ti říct, že teda mě zamrazilo, protože v tu chvíli to by bylo Ale to průser. zase jako kluci musí být připravený, protože musí třeba opakovat 2 takty a ty tam stojíš a Samozřejmě oni hrajou vlastně jeden motiv furt dokola. a dokud to nenastartuješ, tak se to nedá. No ale tak většinou je to, jak říkám, docela rychlý, ale jako stalo se to zrovna na tom DVDčku. Chlapi, my jsme tady slíbili našim divákům, že jim ukážeme, protože třeba já jako pogo, jako vím, že to existuje. Jak bychom měli naučit třeba lidi pogovat? Teď si stoupněte teda, jestli jste u svých televizí a chcete se naučit pogovat přímo od kapely Debustrol, tak co mám dělat jako No to normálně poga? musíš to mít samozřejmě v kotel víc lidí, no, samozřejmě. Za prvé je chyba, že nemáš pořádný boty. Takže musíš mít minimálně s kovou To bys špičkou. byl hodně pokopaný, ale já, když jsem byl na Antrax, tak jsem měl pantofle a taky to vydrželo. Lítalo zase ty pantofle. Takže co mám dělat jako A pogo? normálně zvedat prostě nohy co nejvíc a lítat prostě a kopat ostatní a klidně i těma rukama můžeš. Takže to můžu v třeba pohodě, no. kamerama A jako různě takhle se fakt. strkat a prostě Jasně. lítat. No. A potom jako je druhá fáze, kde vlastně kapela hraje a jsou takzvaní, zase na to nemám vlasy, jsou takzvaní dlouhovlasí hroziči, jo. No, oni už jsou dělají krátko, vlastně už to je jedno. Takže potom už jenom se No, házejí. tak ty stoje zase a takhle jenom dělají, no. Hele, a co znamená třeba? Někdo dělá jedním prstem, někdo dělá takhle a někdo dělá tím Tak to je různá prostředníčkem. symbolika, Jako. že jo? Tak to jsou většinou nějaký satanisti asi takové, No, no. jsou nějaký paroháči. No. Tohle asi, že mě vynadal, víš, jako, že hrou špatně solo. Hrozí zkrátka, no. Ty jsi to zahrál blbě. A tohle to bude nabídka A z to je Jatko, fakt, co? no, to je, ještě je tady. Ani dnes nesmíme zapomenout na tipy, kam dnes nebo zítra za muzikou. Dnes Vohnouti křtí album v Praze ve Veletržním paláci, začíná se v 20 hodin. Horký žeslíži jedou do Prahy, do Rock Café. Miu Miu zahrají v Ostravě v klubu Boomerang a dnes Rockford Churchill, Doggy Dog a Workshop a další zahrají v Košicích od 20 hodin. Zítra Hudba Praha v Českých Budějovicích od 20 hodin. Clue a Roadie jedou do Prahy, nebo jsou tady v Praze v Rock Café od 20 hodin a v Brně zahrají Visací zámek od 20 hodin v musiclubu Faval. Kam jedou? Debustrol se ptám, pozítří. No, my vás chceme pozvat do klubu Rachota, je to Blanskou u Brna 1.12. Budeme rádi, když přijdete. Já jsem slyšel, že kluci říkali, že to je nový klub, úplně nový, otvírá se, takže kluci říkali, že svoji motorovou pilou tam trošku Tam zarachotíme v Rachotě trochu. Upravíme design. upraví design. No a co si pustíme? Vy jste si vybrali nějaký klip na přání teď? No my jsme si vybrali kapelu Mastodon a jejich vynikající píseň Blood and Thunder. Už jsme ve vysílání. Kluci, pojďme ještě jednou říct,
vyšlo vám tohle DVDčko, jmenuje se 20 let totálního masakru, kde ho můžou naši diváci koupit. Dá se říct, že ho můžou koupit ve všech obchodech, kde se prodá muzika po celé republice i na Slovensku a můžou ho koupit i na našich koncertech. Pojďme I ještě na jednou, internetu. A i přes internet. samozřejmě. pojďme ještě jednou představit, co tam všechno je na tom dívku. Na tom dívku je vlastně 75-minutový koncert z Opatova z Prahy, tenhle ten rok, který se tam natočil, který byl točený 7 kamerama, je to Dolby 5.1, je to normální i stereo. Pak je tam videohistorie, která má 100 minut, pak jsou tam všechny naše klipy plus rarity jako unplug vystoupení, plus ze zkušebny různý záběry a jsou tam i fotky z toho vystoupení z Opatova, asi 90 fotek podmalovaných muzikou. Je to dohromady zhruba 180 minut muziky vlastně. No. To si myslím, že je slušný. Pojďme říct, vy jste říkali, že se to dá koupit i po internetu, nějaké internetové stránky vaše. Internetové stránky máme klasický www.debustrol.cz. Máme před koncem roku, měsíc do konce roku 2006, co plánujete vy do dalšího roku? No tak my po úspěchu, nebo uvidíme vlastně po prodeji, jak se bude prodávat tohleto DVDčko, bychom chtěli na jaře vydat zvukovou stopu vlastně tohohle koncertu na CD. A samozřejmě příští rok bychom chtěli to podpořit zase šňůrou vlastně jakoby furt těm 20 letům a přemýšlíme, že kolem roku 2007-2008 bychom chtěli, zkusíme, jestli bychom začali dělat novou desku, nové písničky a ještě máme takový plán, že bychom mohli v roce 2008 dělat ještě jedno DVDčko, který by bylo vlastně koncert, kde by byl koncert vlastně našeho vlastně nejúspěšnějšího dema, kde je právě ten výkřik, který ty znáš z toho koncertu, to tak se všichni userte. Je tady Debustrol. Který se vlastně jmenuje Vyznání smrti a chtěli bychom ho normálně natočit živě na DVDčko a vlastně udělat takový zase raritní DVDčko po 20 letech, jakoby toho demáče, jo. Ale to říkáme všechno ve hvězdách, uvidíme všechno, jak budou prodeje, jak se to zaplatí a tak dále. Já si myslím, že diváci se mají na co těšit a jedna otázka, napsal jsi něco Ježíškovi o něco? Já. Nebo motorovku. Já? Ty jsem to chtěl říct, která nechcípe, že jo? Tak uvidíme, držíme palce, třeba ji fakt přinese. No. Tak jsme na konci dnešního inboxu s kapelou Debustrol. Chlapi, jak to zakončit? Nedáme kus třeba vaší písně nebo něco? Přemýšleli jste? Ale ať si pustí Lívko. To můžeme pustit taky takhle. Ale tak můžeme něco dát, no, co si představuješ, jako, že bychom Tak tady já nevím, udělali. jak jsi říkal tu píseň před chvilkou, jak se to jmenuje? Ale tak můžeme, no, takže to se týká všem nás. Seš! Vyvrhel! Tedy jo! Pruž na trotě! Tak se mějte, ahoj! Čau. Čau.